V boji záleželo na hrubé síle, předvídatelnosti a obratnosti. Vikingové se proti sobě postavili v několika stupech, vojáci na sebe začali křičet bojový pokřik a vzývali bohy, aby v bitvě stáli na jejich straně a dopřáli jim vítězství. Následoval boj muže proti muži. Na které straně zůstalo stát více mužů na nohou, tam bylo i vítězství. Válka byl smysl jejich života. A když měli štěstí, tak jejich životní cesta končila smrtí v boji, po které mohli vstoupit do Valhalla.